Dobře, tak já tady ještě budu tady pustit lidi, ale zároveň vlastně vás už vítáme tady společně s Dýma Melníkem. My oba dva vlastně pracujeme na volné noze, v B2B SaaS věnujeme. Já řeknu krátce něco o mně. Já jsem vlastně B2B SaaS CMO sparring partner, to znamená, že já mám vlastně nějakých 56 aktuálně CMOs, s kterými si každý týden, každý 2 týdny, někdy měsíčně volám a děláme takový konzultace nad těma marketingovýma věcma, podíváme se na nějaké možnosti růstu, nějakých nových kanálů, tím, že mám tolik klientů, tak vlastně se učím od nich jako nějaký nový jako taktiky, strategie, řeším hodně s těma lidma, strašně moc řešíme nějaký marketingový kanály a jak růst. Takže tohle je takový jako to typický téma, co řeším já a předám jako na taky hodně důležitý téma, to je pricing a Dýma, ať se nám představí. Díky moc. Já jsem Dýma Melník, já jsem pricingový konzultant. Měl jsem štěstí pracovat pro opravdu obrovské firmy jako Škodovka nebo Notino, Euroshare, Global Payments a podobně. A teď já jsem na volné noze, pomáhám firmám s pricingem, s balíčkováním, s nastavením celkové strategii a taky hledám tu cestu, jako zvýšit výnosy. To je ten ultimátní cíl, potřebujeme navýšit výnosy, potřebujeme růst. Takže s tímto jako pomáhám. A společně s Lukasem jsme experti v rámci JICu, Jihomoravský inovační centrum, kde taky jako působíme a pomáháme startupům. A já jsem se snažil spočítat a vypadá, že už jsem za svoji kariéru pomohl více než 100 firmám zvýšit výnosy. Teď jsem si řekl, že cílem mít 1000. A asi je jako největší otázka, jak se nám to prolíná. Lukas dělá jako marketing, a já dělám jako pricing, výnosy, ale hlavně se to prolíná v té oblasti, kterou jako máme na dnešek, a to je CAC versus CLTV. Lukas bude hlavně za tu část první, za ty customer acquisition náklady, já budu hlavně za to jako druhou věc a zkusíme najít, jak se to prolíná a vůbec jako probrat tu oblast, říct, proč je to důležitý, jak to měřit. Jo? Máme připravenou kalkulačku, kterou rádi vám ukážeme, vyzdílíme, abyste s tím mohli pracovat a probereme jako i další nápady a strategie, jak s tím pracovat, abyste mohli snížit ty náklady akviziční a naopak zvýšit to CLTV zákazníku, abyste byli úspěšnější. Píšte komentáře, pokud vás něco zajímá, tak rádi na to zodpovíme. A přesně, jo, já jsem taky zrovna chtěl říct, že určitě rádi jako budeme za jakýkoliv dotaz, nebojte se, my jsme tady ve malé skupině, jako se čehokoliv zeptat. A tak já vlastně začínám s takovou osobní zkušenost. Já jsem dělal ve Smartlooku. Smartlook byl vlastně předminulý rok největší exit v České republiky. Smartlook se prodal Cisco, ale než tohle se stalo, tak vlastně jsme byli jako v různých investičních call. A co strašně často ty investory jako zajímá, tak to je vlastně ten CAC versus Customer Lifetime Value. Ty investory fakt na to hlíží. A my jsme 2018-19 jsme si řekli poprvé, že bychom chtěli rejzovat áčkový kolo. A jak jsme byli vlastně nepřipravení, byli jsme takový pankáči, v té době jako neexistovalo jako moc edukačního materiálu, tak jsme vlastně se podívali jako za těma hranicama, jeli jsme do Berlína, všechno, ale jako nedopadla vlastně jako žádná z těch investic, nebo to, co bylo nám nabízeno, tak to nebylo jako za nás jako dobrý investice. A já jsem vlastně jako pak řekl Petrovi, my musíme nějak zapracovat na tím CAC versus Customer Lifetime Value, tak jsme začínali přidat víc a víc marketingových kanálů. Tady s Honzou, který je tady taky přítom, jsme začínali vlastně onboardovat lépe ty klienty.
začínali jsme pracovat na tom, aby byla nějaká marketingová automatizace, aby vlastně více lidí se dozvědělo o našem brandu, aby jsme zvýšili ten funnel. Jo? Ten funnel je tam hodně důležitý. Čím víc lídů nahoře naházím, čím lépe se o ní starám a čím lépe kooperuju s tím sales teamem, tak čím lépe vlastně jako dopadne to CAC versus Customer Lifetime Value. A když se podíváme jako vlastně z toho na tu druhou stranu, tak to je ta Customer Lifetime Value a to předám teď jako slovo Dýmovi, který nám to objasní trošku víc. Já řeším tu druhou stránku, to znamená v tom funnelu, když už ty zákazníci přijdou k vám, tak jak je monetizovat, jak posunout zákazníky za co nejvyšší cenu a prodat jim ten produkt. A hodně často vidím, bohužel, že máme spoustu jako skvělých produktů, ale majitelé, manažeři, ředitele firm bojí se ceny, bojí se pricingu, je to prostě tma, je to strach, jsou tam pavouky, bojí se do toho jako šoupnout a někde jako zvýšit cenu. Takže já jsem si řekl, hele, je to moje vize, já pomůžu a chci pomoct jako co největšímu počtu firmám jako získat ten výnos, který se ty produkty opravdu zaslouží. A ta historka ještě proč, ten poměr CAC CLTV, mám jako jednoho klienta, který jeden den si říkal, hele, já vidím prostor v tom, že osekáme ten náš produkt a budeme prodávat za nižší cenovku, protože je tam obrovský počet malých jako zákazníků, který bychom mohli obsloužit a díky tomu vyděláme. No a málem by zkrachovali na rovinu, kdyby jsme nevytáhli tohleto rovnici CAC CLTV a ne jako neprohnáli to tím. Protože se zjistilo, oni si řekli, aha, no jako ten náklad na akvizici zákazníka je skoro stejný, jo, oni to jako prodávali jako dostatečně velké kontrakty a vždyť tam byl jako obchodní zástupce, takže i s těma malýma zákazníky by stejně musel jednat obchodní zástupce, nebylo to tak, že by ten zákazník přišel sám a zdarma, ten náklad byl jako velice podobný, no, ale to CLTV bylo řádově nižší, protože ty menší zákazníky díky jako škalovatelnému pricingu by platili jako desetinásobek jako nižší využití a ještě 5krát nižší cena, tak to prostě ten poměr vůbec nevycházel. Jenom tehdy si uvědomili, aha, tak ten poměr je prostě hrozně špatný, na to jako vynaložené úsilí dostaneme strašně jako malý výnos, tak raději to jako odsuneme tuhletu myšlenku a pojďme se věnovat jinému segmentu. Takže to je ten důvod, proč jako mně se líbí ten poměr a u nás se to jako prolíná CAC CLTV a pojďme se o tom bavit dál a jestli chceš ještě něco doplnit, to Lukasi, nebo mrkneme na tu kalkulačku, ať vůbec ukážeme, protože možná se zeptáme, kdo z vás vůbec jako měří CAC CLTV, nebo znáte to číslo a můžete nám jako říct to číslo, jestli je to 1, 2, 3 nebo víc. Ideálně do chatu, ať se někdo přihlásí, kdo nám řekne, že ano. Super, někdo to měří. Ale myslím si, že budeme stejně potřebovat to jako ukázat pro ty z vás, kteří to zkrátku vidí poprvé, abyste se toho nebáli, nic složitého v tom to není. My jsme připravili takový i model, který za vás to jako napočte, stačí vložit nějakých pár základních čísel a budete mít. Bude záznam k dispozici. Tak. Hele, pojďme zkusit vyzdílit tu kalkulačku a provedeme vás v rychlosti, co to je, jak se to počítá, ať můžete pak s tím pracovat. Lukáši, vyzdílíš obrazovku možná? Jo, nasdílím obrazovku a mezi tím, než se mi to povede, tak vlastně ještě pokračuju vlastně náš příběh. My jsme pak se dostali, my jsme měli dlouho ten CAC versus Customer Lifetime Value na 1:2. A když jsme pak vlastně nějak rok a půl to ladili interně, tak jsme se dostali na 1:6. To znamená, že za $1, který jsme vynaložili, jsme přinesli jako do firmy zpět jako $6. Samozřejmě to není jako čistý zisk nebo něco, ale jako vlastně ten poměr je tam vlastně hodně důležitý. A pak jsme měli úplně volnou ruku nebo velmi velký výběr,
těch západních investorů, protože viděli, že máme money printing machine. A v tom momentě, když jsme dostali tu investice, tak jsme zase šli na optimalizace a já jsem to zatím ještě neřekl a tady Jan Paulovič z Margin Maps už vlastně říkal, že mají cca 1:3, což je vlastně ten oficiální uznaný od investorů, uznaný jako správný poměr. Teď vlastně, když víme už, jako, že mělo by to být 1:3, tak se můžeme jako podívat tady jako na takovou tabulku, kde máme vlastně, kde zadáváme ty různé metriky, které jsou vlastně a hrajou k tomu důležitý faktory a to jsou vlastně marketingové náklady, sales náklady, marketingový a salesový všechny výdaje pro to oddělení. To znamená, že to jsou kampaně, nástroje, všechno, co do toho hraje roli. A pak vlastně se to spočítá jako s těma new paid customers. Jo? Tohle je jako vlastně ty všechny náklady, se podíváme, kolik máme jako za to nový jako klienty. A my jsme to pak vlastně, když jsme zase dostali jako tu investice, tak jsme se dostali zase na ten poměr 1:3, což jako je takový to normum, ale není to nic, co vlastně jako bych doporučil všem. S nějakýma klientama máme 1:6 z nějakých důvodů. Nikdy jdeme na 1:2, protože chceme jako rychle nabrat co nejvíc jako klientů v tom daném trhu. A jde o to vlastně jako to optimalizovat celou dobu a i přemýšlet, že teď třeba budeme mít 1:5, protože první polovice roku a pak vlastně v druhé polovice budeme šlápnout hodně do marketingu ze strategického důvodu, že budeme releaseovat třeba novou verze našeho nástroje, budou tam nové funkcionality nebo integrace nebo nějaký nový UI, který vlastně jako bude mnohem smysluplnější, takže není to vlastně jako něco, co vždycky se musíme podívat 1:3, jak to říká vlastně Christoph Jans, který je jeden z těch nejuznávanějších investorů jako z Berlína, z Point Nine Capital, který s tím jako hodně tohleto propagoval. A když se podíváme historicky, ještě uvedu jednu věc, není to nic, co SaaS jako sám vyvinul jako metriku, ale je to vlastně metrika, která přichází jako z mobilní industrie, mobilní AppTech, protože oni už mnohem dřív jako pracovali jako s tím, jak dlouho ty lidi u mě zůstávají a kolik jsem vynaložil jako za jednoho uživatele, aby jako vlastně se stal platícím klientem. A teď možná Dima jako tady trošku víc jako z tvé strany jako o těch CLTV částí. Možná, jestli by si mohl kliknout na tu část kalkulačka, jinak kdo z vás jako chce, nám napište, ten soubor vám vyzdílíme a můžete si udělat kopie a s tím jako hrát, ať víte, jak to funguje, to rychle jako vysvětlím. Tady jako základní kalkulačka na této stránce a tam, kde vidíte jako modré čísla, tak je to číslo, které potřebujete doplnit, to znamená, musíte mít to někdy v datech, nějakých jako reportingových toolech nebo nástrojech, to číslo potřebujete doplnit. Tam, kde je černé číslo, tak tam jako nemusíte dělat absolutně nic, to už jako za vás to vypočítá. Takže ty základní informace, které tam potřebujete mít, u té jako zákaznické části velice jednoduše počet zákazníků, který máte jako na začátku měsíce, platících zákazníků, pozor, kolik jste ztratili zákazníků během toho měsíce a kolik jste jako získali nových. A už na základě toho se zjistí, jaké máte churn rate, tady v tomto případě nám to počítá na nějakých 5%. Jo, a celkově na konci měsíce jste jako měli 105 zákazníků. To je, co se týče zákazníků, pak máme část Customer Acquisition náklady, tady zrovna Lukáši možná doplní. Máme tady marketingové náklady, které byste jako měli doplnit a obchodní náklady, sales cost, to jsou jako dvě čísla, které jsou modrý.
a ono se to pak propočítá ten součet na počet platících zákazníků, takže vyjde nějaké jako číslo na zákazníka. Ale možná ještě jednou, co spadá do těch marketingových a obchodních nákladů, Lukáši? Do těch marketingových spadá veškerý jako nástroje, který používáme, veškerý vynaložený jako marketingový budžety do nějakých marketingových kanálů, takže i eventy, jako cokoliv, jako co jste dělali. A pak vlastně je ta část těch salesových, kde vlastně jako ten sales team jako do toho započítáme. Jasně, takže i to, že mám nějakého obchodáka vedle, tak musím to započítat. Jasně. I když mám nějaký jako systém, software na leady, tak ho započítávám do salesu. Tady je dotaz od Honzy, zda do toho máme započítávat marketingový tým, co se týče marketingových nákladů. Ano, přesně, my jsme si to vždycky dělali tak, že jsme ten celý tým jako do toho započítali, všechny bonusy nebo cokoliv, jako co k tomu jako hraje roli, jako je to celkový náklad. Já ještě vidím, že tam máme jako záložku intro, kde to máme jako ty jednotlivé metriky vysvětlený a tam to máme i napsaný, zrovna jsme to měli napsané, že marketingový tým počítáme. Děkujeme za ten dotaz. Ano, to je jako důležitý bod. Takže pokud je to zřejmý, co se týče jako nákladové stránky, tak jsme prošli to SaaS část, pak máme CLTVčko, pro B2B SaaS, tady jako jedna z možností, ono samozřejmě existuje vícero možností, jak to počítat, my jsme vybrali takové jednodušší. MRR, to znamená měsíční recurring revenue celkový, řekneme tady nějaký příklad 15 000, kolik máte zákazníků na konci měsíce, to číslo už máme ze zhora, to už je daný, průměrné revenue per account, to už číslo je taky daný, protože máme to MRR, vydělíme to těma platícíma zákazníkama, to číslo je. Už máme hotový, churn rate už taky tady byl, přímé náklady, tady je potřeba jako doplnit, u SaaSu ty náklady většinou nejsou tak velký, ale co se týče třeba hostingu, nějaké cloudové infrastruktura, nějaké jako třetí strany, nějaké jako náklady na support, cokoliv, kde jako vidíme, že je to nějaký jako variabilní náklad a ten jako se zvětšuje s každým zákazníkem. No, tohleto část můžeme doplnit, aby jsme přece ten výnos trošičku jako ponížili a dostali se k nějaké jako trošku jako hrubé marže. No a na základě toho se nám už jako spočte tady to celé TVčko. Takže nahoře už máme SaaS, tady jsme spočítali celé TVčko, ten automat, ten vzorec, Excel to všechno zvládne a můžete vidět ten poměr, který tady z těchto jako nějakých náhodných čísel ukázal 1:5 a to je ten SaaS CLTV a ten optimum, o kterým mluvil Lukáš, zhruba, který se komunikuje ideálně, by měl být kolem trojky, takže můžete se dívat, jestli jste jako pod, to je tady jako graf vedle, jaký je jako váš SaaS CLTV versus ten optimální. Máme tady ještě jednu zkrátku navíc a to je SaaS Payback Time, tak možná Lukáši, jestli bys mohl to vzít, vysvětlit. Mm-hmm. Jo, tady je vlastně pak hodně důležitý si vypočítat, jak dlouho potřebuju čas, než vlastně jako ty vynaložené peníze se mi vrátí. Častokrát jako zrovna u startupu je to něco, s čím začínáme, aby jsme vlastně jako měřili jako vůbec něco, protože jako často na začátku nemáme jako ty data, jako je churn, nemáme jako data, které jako by nám objasnili jako všechny tyhle ty věci, takže je to za mě něco, co taky jako může být hodně zajímavý jako na měření a stejně pro váš CFO nebo pro investory tohleto je vždycky jako hodnotný, jako když tohleto si měříte. Já tady rovnou pošlu do chatu odkaz na ten soubor, takže klidně můžete tam skočit rovnou, udělejte si kopie. Je tam ještě doplňující odkaz, tam jsme si udělali ještě měsíční pohled, protože bylo by fajn nejen jako jednou si udělat to cvičení a zafixovat si to, ale i nastavit si to ideálně jako po měsících, říkal Lukáš, že jako máte prostě, víte, že těch jako 6 měsíců to může být jako nižší to číslo, ale pak jako chcete
aby ten vývoj už se posunul vejš a chystáte se na nějaký investiční kolo, tak si to budete optimalizovat, aby to číslo bylo co nejvyšší. Mm-hmm. A teď se dostaneme na tu část, že jak s těma věcma vlastně pracovat, jo? Což je jako za mě ta hodně důležitá část. Já mám klienty třeba Storyblog z Rakouska, my jsme začínali nějak, když oni byli v pre-seed fázi, teď jsou už v C-čkovým kole a v každém tom kole vlastně se řeší jako tyhle ty věci znova s dalšíma investorama a s každým vlastně jako klientem je to něco, kdy oni buď přijdou s tím tématem, nebo vlastně se často i já zeptám zrovna, když jsou na začátku a ještě jako nemají nic vybudovaný, tak vlastně, že se podíváme na ty 2-3 jako kanály, vyměříme si to a hlavně je, co je výsledkem většinou, že je diverzifikace těch kanálů, jo? Že musíme jako nějakým způsobem vybudovat další kanály, v ideálním případě jako nějaký jako kanály zadarmo, který nám přináší jako nový lídy, nový jako přísun jako zájemců. Takže tohle je něco, co často jako řeším s těma klientama, kdyby mohli být jako vlastně její klienty. A tam existuje jako spousta řad, pro každou tu vertikálu je to trošku jiné. Jo? Jako někdy jsou vertikály, kde je to hodně o online marketingu, někdy je to hodně o offline marketingu. Často vlastně nějaké věci nedávají smysl, protože jsou z hlediska kaku strašně nákladný, nebo naopak jsou super levný a dají se tam přidat jako do toho marketingového mixu. A nedává třeba smysl, pokud jako prodáváme nějaký nástroj pod 3000 jako dolarů, že na tom vyděláváme, jít jako někam a mít jako obrovský stánek v zahraničí, kde ten stánek stojí jako 10 000. My jsme platili třeba s Kentikem pro nějaké stánky 80-90 tisíc jako eura v Americe, když jsme letěli na SXSW nebo tak, takže takové věci jako nedávají pak moc smysl, pokud prodáváme nějaký malý nástroj s nízkou ARPou. A vždycky je důležité se podívat, co jsou ty správní kanály, které dávají smysl a najít jako možnosti se ukázat s vaší značkou. Já mám hned 3 dotazy. Ten první, ono si říká, že byste se měli zafokusovat, vybrat si nějaký kanál, který jako vám přivede jako co nejvíce zákazníků, ale ty říkáš, ale pozor, musíte mít jako několik kanálů. Kolik teda jako tak doporučuješ jako řádově mít těch jako kanálů, odkud jdou jako zákazníci? Jsou jako 2 nebo jako 50? Jako, jak to vidíš? Jo, my jsme měli jako ve Smartlooku ke konci, když jsem odcházel, jako nějakých 55 jako kanálů jsem nějak spočítal. Tohle je vlastně něco, co konstantně jsme přidávali, vyzkoušeli přidávat jako nějaký nový kanál. Je to vlastně i o tom strašně často failovat. Jo, pokud jako vlastně nevyzkouším, tak nevím a vlastně vůbec jako nějaký nový kanály neobjevím. Pokud přijde ke mně nějaká firma a má 3 kanály, tak říkám, Hojreka, to je super, jako tady je potenciál vybudovat další a další věci. A je to vlastně jako velmi pozitivní. Určitě jako čím víc diverzifikovaný ty kanály jsou a máme jako vlastně nějaký, který jsou třeba zadarmo nebo nějaký, který jako nestojí tolik a nějaký jsou drahý, tak vlastně tohle je určitě ideální jako to mixovat a vlastně jako konstantně přidávat a vyzkoušet nový. Mm-hmm. No, ono si říká, že pokud chcete jako získat nové zákazníky, tak musíte jako oslovit nové zákazníky, jo? Musíte najít ten jako další kanál, který ještě zatím nevyčerpaný a tam jako najít nové zákazníky a jít za nima. Super, takže jako klidně i 50 kanálů může být, to jako dobrý postřeh. A teď si říkal, že jsou nějaké kanály zdarma, tak to samozřejmě každý chce mít kanály zdarma, odkud jdou jako lídy a ideálně jako platící zákazníky.
Kanály zdarma nezniknou zdarma. Jo, jako tohle určitě je pravidlo, ale jako je to vždycky jako něco, kde musíte investovat jako in-house práci, jo, že vlastně jako nikdo musí na tom pracovat. Ty kanály zdarma můžou jako být velmi různorodé. Já dám jako nějaké 2-3 příklady. Ono to může být, že se infiltrujeme do nějakých fóra a tam vlastně jako odkazujeme na náš nástroj. Ono to může být, že existují nějaký srovnávači, kde lidi se dívají na nějaké vhodné nástroje pro ní, tak vlastně jako třeba dám příklad G2 nebo Captera. Mám několik klientů, kteří mají specificky jenom pro její odvětví jako nějaký srovnávače. Může jako třetí být, že vypracuju, že jsme vidět na spoustu jako webových stránek, tomu se říká link building, takže díky tomu ty lidi se dozvědí, že něco takového existuje, jak máme my, a pak vlastně jako přijdou k nám. Super. A ještě třetí dotaz, který mě napadá. Jako vidím, že docela často firmy, takové jako začínající B2B SaaS, nejsou si jistý, zda potřebují nebo nepotřebují být obchodní tým a trochu jako plávou v tom, jestli ty zákazníci přijdou sami, my přece uděláme takový jako super skvělý produkt, oni přijdou sami, my to odbavíme, ale já tam jako cítím nějaké jako hranici, dokdy ten produkt jako může fungovat sám a je to v pořádku, a pak nějaká hranice, od kdy už jakoby opravdu je potřeba mít obchodní tým a bez toho jako to nefunguje. Jak se na to díváš? Jo, tam vlastně hraje klíčovou roli jako za mě, jaký máme pricing, jo, a vlastně já vždycky říkám, že od nějakého price pointu, já nevím, 300 € měsíčně už začíná dávat smysl, že musíme mít jako určitě nějakého obchodáka, který to odbaví. Častokrát u mých klientů to je nějak ten CEO, který vlastně dělá všechno a nějaký to mají v sobě samozřejmě. Takže určitě je orientačně tak nějak, že když ti lidi jako začnou jako prodávat minimálně od 100 výš, jo, když už to začínají být nižší stovky, tak už to dává smysl. U nějakého nástroje Canva nebo tak vlastně jako ani nikdo nepočítá, že se bude bavit s nějakým sales teamem, i když určitě budou mít nějaký enterprise sales team. A to vždycky pak v pozdější fázi se to rozšíří a vlastně jako víc možností, jako jak prodávat, vždycky jako každá firma bude mít. Jo, jako určitě souhlas, pokud firma jako, tady je nutné říct, že těch jako 100 nebo 300 € je to per account nebo per zákazníka, ten jako price point může být nižší, to může být klidně nějakých jako 9 €, jestli je to za nějaký počet licenci a vy s tím jako můžete škálovat, takže ten zákazník ve finále vám zaplatí stovky nebo tisíce, tak je to v pořádku, ale pokud ten price point je 9 € za zákazníka, prodáváte nějaký jako levný subscription, tak asi nemůžete očekávat, že tam budete mít i obchodní tým, který to bude jako tlačit. To zrovna z toho poměru celé to by vůbec nevycházelo. Ten obchodní tým sežere spousta nákladů a ten jako výkop, ta hodnota zákazníka by byla jako strašně nízká. Dobře, pojďme dál. Jsou tam jako další věci. Tady máme dotaz, tak možná zkusme na něj mrknout. Lukáši, jak pracuješ s CLTV, když jsou velké výkyvy, například velký náklad na event nebo obří klient, který jde jednou za kvartál? Super, jo, jako tohle je už hodně konkrétní a vlastně existuje jako několik pohledů. A jako vlastně jsem už viděl a i my jsme částečně rozprostředkovali jsme větší náklad jako na více měsíců. Uvádím jako takový příklad, Tomáš to zrovna bude znát, že když máme třeba G2, my jsme si koupili jako G2 subscription, to je vlastně takový velký portál, kde jsme měli vlastně všechny data těch firm, který navštívili jako náš profil nebo profil našich konkurentů, tak takový větší náklady jsem vždycky rozprostředkoval na celý rok, protože to dává smysl, protože to vlastně celý rok nám slouží. U toho jako u těch eventů a i
i může dávat, že řekneme, vlastně to se bude měsíčně nějakým způsobem rozprostředkovat, nebo než to uzavřeme a nějaký lidi jako možná si to koupí jako hned pár dnů jako po tom stánku a nějaký lidi jako později, tak to můžeme i vlastně finančně jako takhle rozložit jako na 3 měsíce a už to není jako takový velký jako náklad, což jako může pomáhat a jako vlastně je to za mě férový, protože ty lidi jako potřebují nějakou část. Ty výkyvy jako vždycky budou, protože jako zrovna, když jak máme SaaS, tak každý jako rok přijdou jako nový výzvy, potřebujeme nový web a tak dál, tak vlastně jako vždycky jako za mě dává smysl si vymyslet jako s tím CFO, my jsme měli skvělýho CFO, takže tam ta komunikace byla easy, si to vlastně jako rozprostředkovat jako na více měsíců. Pak vlastně zajímavé. Jo, já si myslím, doufám, že je to odpovězeno a trošku jako, že aspoň to pomůže Tomáši. Pojďme dál. Zkus možná říct nějaké jako další strategie, jak teda optimalizovat customer acquisition náklady. Řekl jsi o těch kanálech, kanály zdarma, super. Bácha na to, kdy jako potřebujete obchodní tým a nemíte nějaké jako růžové brýle, že se ten produkt bude prodávat sám a chcete jako mít jako stovky nebo tisíce euro od zákazníka měsíčně a sám se neprodá, tam už potřebujete mít obchodní tým. Pojďme dál, co ještě? Pak určitě je to ten onboarding vlastně jako v tom nástroji. Jo? Jako tady můžeme používat nástroje, jak je třeba můj klient Product Fruits nebo Intercom, který vlastně pomáhají těm lidem více pochopit jako ten nástroj. A tohle je vlastně, že vždycky říkám, my musíme si představit, když lidi přijdou k nám do nástroje, že jsou jako děti, protože vůbec netuší o tom světě nic, neznají vaše zkratky, neznají jako k čemu, co je, jak se to integruje a musíme jí vést za ručičku a fakt jim pomáhat, aby jako lépe porozuměli ten nástroj. A tak vlastně ten produkt onboarding automatický nebo marketingová automatizace tam můžou být jako hodně přínosný a další level, co dává smysl zrovna u toho, když je to dražší nástroj, tak je to vlastně jako nějaký customer success, který se přímo stará o nějaký velký klienty, kteří se sign-upovali, aby jsme se jim ozvali, proaktivně nabízeli pomoc a s nima vlastně pracovali a aby tohleto lépe porozuměli. Pak určitě, co mě dává vždycky hodně smysl, je měřit ten CAC per channel, jo, že vlastně se podívat i podrobně jako na ten kanál, jako, kde může pomáhat i lead scoring, kde můžeme se podívat, jaký kanály přináší nám, jaký hodnotní lídy, aby jsme mohli popřípadně i vypnout. A i vlastně jako během té krátké doby častokrát máme s nějakýma klientama, kteří jsou startupy, jenom nějaký omezený budget a nemůžeme si dovolit, jako my jsme měli ve Smartbooku ke konci jako už velký budgety přes $200,000. A tohle to samozřejmě na začátku nejde, takže musíme vlastně hledat indikátory. Jo? A tam zrovna jako takový lead scoring může být nápomocný, kde vlastně jako vidíme, jak jsou hodnotní ty lídy pro nás, aby jsme si to vyměřili a čím je delší ten sales cyklus, tak vlastně jako potřebujeme nástroje, jak vzdělávat naše klienty a zároveň jako s nějakým lead scoringem měřit, jak dobře jako jsou ty lídy, který přinášíme. A i dává často smysl si vyzkoušet třeba 1 měsíc kanál, pak to stopnout a podívat se, kolik jako těch výsledků z toho za těch následujících měsíců dostaneme, protože ten sales cyklus je třeba dlouhý, nebo je tam vlastně, ještě jsme ve fázi prozkoumání.
Pak další, a to už vlastně jako se dostaneme, je ta kooperace se salesem. Jo? Ta kooperace se salesem by měla, jako marketing a sales by mělo být hodně úzké, ta kooperace. Tam vlastně jako za mě doporučení si fakt definovat, společně si sednout s tím head of sales a definovat si, jak vypadá pro nás marketing qualified lead, jakým způsobem pracujeme, od kdy, s jakýma leadama, jakým způsobem se setkáváme a jakým uděláme prezentace, aby tohle to vlastně fungovalo dobře, protože ten CAC je vždycky společný výsledek jako marketing a sales dohromady a tohle to vlastně je jeden tým, který stojí jako za tímhletím výsledkem a musí být jako společní síly, aby tohle to bylo optimalizované. Na tom vidím několik věcí, kde se jako prolíná to, co děláš ty a to, co dělám já. A zazněl jakoby onboarding zákazníků a ty si přirovnal, pozor, vaši zákazníci jsou jako děti. Oni absolutně nerozumí vašemu produktu. A já to stejně řeším jako na stránce ceníků, protože firmy tam taky natlačí všechny možné zkratky. A já pak testuju ty ceníky s reálnými koncovými zákazníky. Oni mi říkají, já vůbec nevím, co to je, toho taky netuším. Mně se stalo jednoho zákazníka, že 2/3 ceníku jsme museli vyhodit, protože zákazníci vůbec tomu nerozuměli. Jo, oni totiž ani nevěděli těm zkrátkám, oni nevěděli ani, co jsou to jako za pojmy, protože ten zákaznický segment byl poněkud z jiného odvětví. To, že tam jako napíšeme nějaké marketingové názvy a zkratky, tak prostě ten jiný segment z managementu tomu absolutně jako nerozumí. Takže opravdu i tam je tomu říkám jako překládač, že si vezmu většinou ten jako ceník od firmy a zejména pokud jste jako techničtější a hodně často se stává, že startup jako založí někdo z IT, tam jako nabouchá ten wording a pak to prodává někomu jako z biznesu a ty lidi z biznesu tomu absolutně nerozumí, takže je nutné vzít ten překládač a to prostě jako přeložit a všechno vysvětlit lidsky, aby kdokoliv, i vaše mamka tomu jako pak jako rozuměla. Tak tohle tak mi také rezonuje a to pomáhá v rámci toho onboardingu, protože pokud zákazníci nerozumí ceníku, což je druhá nejnavštěvovanější stránka vlastně mimochodem, jo, a pokud tomu ceníku nerozumí, tak odchází, jo, jsou pryč, jdou ke konkurentům, jdou hledat nějaké alternativy. Takže hned jako ztrácíme toho zákazníka. A pak si mluvil o tom obchodním týmu, a říkal si o tom, jak je to důležitý. A zase mě to jako rezonuje příběh jednoho klienta. Měli jako juniorního salesáka, ten neuzavřel žádný deal, žádný prostě tragédie, už jako přemýšleli, že je prostě neschopný, jako sice juniorní, ale přemýšleli, že ho vyhodí. No a teď my jsme upravili kompletně ceník, předělali jako balíčky, cenový model a najednou se zjistilo, jo, a ten jako junior uzavřel první deal, hurá. A to nebyl problém toho obchodníka, to byl problém toho nástroje, který měl jako v ruce. Takže zase se vrátím k tomu optíčko, ale bacha na to, jako co má obchodní tým jako v ruce, musí to být prodejní nástroj. Zrevidujte dneska svůj ceník, není to tabulka, není to přehled nějakých produktů, služeb a feature, nedej bože. Je to prodejní nástroj, který musí pomáhat obchodnímu týmu. A to mě přináší jako hned na tvoje stranu. Teď jsem zvědavý na tvoje Customer Lifetime Value tipy, co jsi pro nás připravil a jak vlastně s tím pracovat, jak zvýšíme vlastně jako výnos toho, co přinášíme na marketingové straně. Jo. Hele, jako je tam několik samozřejmě jako parametrů a metrik. Jedna z nich je jako revenue per account. To je jako jednoznačný a já se snažím pomoct firmám tohle zvýšit. Někdy se povede jako fakt extrémní a velice pozitivní výsledky. Teď jsme u jednoho klienta vyhodnotili a máme 4násobný nárůst revenue per account, takže jako lze to udělat. Pár typů. SaaS business je o tom, že neustále dodáváte hodnotu. A vy neustále zlepšujete tu hodnotu, neustále přidáváte nové funkce, zlepšujete produkt. Takže nebojte se neustále přemýšlet nad tím, že budete zvyšovat cenu nebo upravovat balíčky, měnit ten produkt, jo? Aby společně s vývojem toho produktu i měnilo se to, jak to balíčkujete a jak to naceňujete. To je jako hrozně důležitý. Jedno se mi stalo, paní řekla, že jako neměnila ceny 6 let u svého produktu. Tak
Tohle je blbý, tohle by se nemělo stát opravdu, je fajn s tím pracovat pravidelně. A to největší, ale co si myslím, že jako se stalo, kde jsou jako největší dopady, a zrevidovat si toho zákazníka. Jo, všichni jako víme ICP, Ideal Customer Profile, ale je fajn mrknout na to, kdo je jako Real Customer Profile. Lukáši, ty si pamatuju, že taky se jako tím zabýval, tím Real Customer Profile. Jak často ty se revidoval vůbec, kdo je tvůj jako klíčový zákazník, ten reálnej? Já jsem si to zrevidoval vlastně jako každých 100 nových platících zákazníků, jo, to jsme začínali jako vlastně dělat tak nějak od 800 zákazníků a pak, když jsme byli na 2500, tak jsme už měli jako slušný file, s kterým jsme i věděli, jako jak over time se to nějakým způsobem změnilo a je i super, takový úplně malý tip by the way, se podívat, kdo z jakých zákazníků odchází. Jo? Může být zrovna jakby COVID, tak jsme to začínali dělat, aby jsme věděli, to jsou ty, kteří jsou risknutí a vlastně jako, aby jsme tohleto měli jako nějakým způsobem zaznamovaný. Super. Hele, opravdu doporučuji, dívejte se na svého zákazníka. Zapomeňte na produkt, jo? Protože pricing není o produktu, je to o zákazníkovi. Jo, neprodáváte produkt, ale snažíte se přilákat zákazníka tím, že mu vyřešíte nějaký problém. Takže je fajn se jako mrknout na to, kdo je jako ten reální zákaznický profil. I když si uděláte velice jednoduché cvičení, seřadíte ty zákazníky od největšího po nejmenší a mrkněte, jako kdo vám přináší jako nejvíce peněz, kdo přináší nejméně a tam jako se podívat. A třeba uvedu příklad jako Zoom pricing. V období, kdy máte jako velkou akvizici zákazníků, tak všechno je fajn, nepotřebujete to řešit. Ale Zoom jako během covidu neřešil pricing až tak, jako spousta zákazníků, super, výnosy jedou. Ale ve chvíli, kdy covid skončil, tak jako akvizice nových zákazníků klesla a teď potřebujeme vytěžit to současní zákazníků. A co budeme dělat? Jdeme se dívat na to, kdo jsou naši zákazníky. Takže Zoom zjistil, že má několik segmentů různých, zjistil, že potřebuje nějaké trošku odlišné featurey, a zjistil, že můžou jako platit různé ceny. Takže najednou dělal jeden ceník pro nějaké jako healthcare industry, protože potřebuje nějaký certifikát, druhý ceník pro nějaký další industry a tak dále, tak dále. Já jsem zažil to stejný, několikrát se mi stalo zákazníků, že jsme rozdělovali ceníky. To bude jako velkým překvapením. Nemusíte mít jeden ceník, protože máte jeden produkt. My jsme udělali 2 ceníky, protože jsme měli 2 absolutně odlišné segmenty. Třeba e-shopy a videoplatformy. A videoplatformy měly jako násobně větší usage a násobně více mohli zaplatit. Takže tohle je jako bacha. Chcete zvýšit výnos per account, per zákazníka, podívejte se na to, kdo je vůbec ten zákazník. A další oblast, kterou bych chtěl nastínit, jako počet platících zákazníků. Ono totiž nám vstupuje do té rovnici a já jsem upozorňoval, že to není počet, že máme 100 000 zákazníků. Jo, ale počet platících, to jako ovlivňuje ten poměr CLTV. Takže pozor na to, dost často se stává, že většina vašich zákazníků jsou fričkáři, nic neplatí a jenom používají produkt. To je mimochodem jako otázka, Lukáši, co si myslíš, když jako zákazník ve fričku, tak kam ho máme dát? Nemáme ho náhodou dát do akvizičních nákladů? Určitě, jo. Jako já jsem vždycky s tím pracoval, že my vlastně jsme dávali jako cokoliv jako za marketing a pak vlastně jako nás zajímalo, kolik jako platících klientů jako vypadlo. Jo, takže je to vlastně jako tam někde a do toho to nehraje takovou roli, jo. No, jako pozor na to, jo, protože dost často firmy na to jako zapomínají a myslí si, že no, my máme problém s konverzí z frička do platícího, ale jako ten problém není v tom, že máte jako špatný jako pricing nebo packaging těch jako tarifů platících, těch jako paid. Je to většinou problém toho frička. Jo? Free je pouze akviziční strategie, to je ten jako způsob, jak přilákáte zákazníky, ale dost často to fričko je příliš jako otevřený, že umí prostě všechno. Je to prostě náš základní produkt, my ho dáme na první místo, to je naše hlavní nabídka, to je jako free, umí všechno, je super pecka, no jasně, že pak nemůžete jako konvertovat lidi do toho jakoby paid tarifu. Popřemýšlejte nad tím, že je to fakt jenom akviziční strategie, takže osekat to malinko,
to jsem taky jako udělal spoustokrát se zákazníky, že opravdu jsme to osekávali. Ty zákazníci, kteří jsou free, až tak jako nervou a nestěžují se, protože oni nic neplatí, my nic nedlužíme. Ale pak jako větší šance posunout těm platitím. A zároveň pro mě jako důležitý indikátor třeba jako frekvence využití. Jo, to je jako jeden jako ze způsobů, jak můžeme jako konvertovat více zákazníků. U jednoho klienta se mi stalo, že on měl totiž představu, že ty zákazníci používají tool jako na měsíční bázi. Jo, a když to používáte na měsíční bázi, tak jako i nemáte tak velkou ochotu platit. A když jsme s těmi zákazníkama mluvili, tak jsme zjistili, co tam potřebujeme upravit, aby to používali denně. A ve chvíli, kdy to používají denně, tak najednou už jsme schopni jako více a více jich konvertovat, protože ten nástroj má pro ně jako mnohem větší přidanou hodnotu. Jo. Je tam ještě do rovnice vstupuje churn rate a to si taky Lukáš jako zmiňoval, že se s tím pracoval. Ono na to existují jako různé nástroje, které s tím pomáhají. Teď naposledy jsem viděl Customer Score, koukal jsem, jak kluci vymysleli a postavili jako skvělý nástroj, dělá to různé analýzy, predikce toho, jak zákazníci odejdou a hlavně umím poslat jako včas nějakou kampaň, aby ty zákazníky zachránili. Jsme třeba jako, když jsem pracoval v Rohlíku, tak to jsme měli jako napodobně, i když to není B2B SaaS, ale taky jsme měli predikce, kdy zákazník náhodou jako přestane nakupovat a když jsem pracoval pro banky, tak je to jako strašně důležitý tool predikovat to chování zákazníka, aby náhodou neodešel. Pracoval jsi s tím, Lukáši, s churn ratem? Máš nějaké doporučení, jak to jako zlepšit retenci? My jsme hodně pracovali s takovým nástrojem, který se jmenuje ChartMogul a vlastně ten ChartMogul nám řekl, z jakých zemí máme jaký churn rate. Na základě toho jsme hodně shiftovali s naším marketingovým budgetem, že tam do těch zemí, kde je samozřejmě větší customer lifetime value, díky nižšímu churnu jsme se zaměřili jako na naší marketingové aktivity. Ale zároveň vlastně, jako, jak jsem už zmínil předtím trošku ten customer success, tak ten customer success i částečně jako vznikl kvůli tomuto problému, aby ty lidi vlastně jako u nás zůstali, našli větší hodnotu a vlastně víc věděli, jak používat náš nástroj, tak tohle to určitě mě dává strašně smysl, jako ten churn sledovat a pracovat s tím proaktivně a určitě pak vlastně ta customer lifetime value stoupá díky tomu, že? No jasně. A zrovna jako jeden z těch indikátorů je frekvence využití, protože pokud zákazník to jako nevyužívá, tak jako je velké riziko, že odejde. A tam jako jedno ještě doporučení u jednoho zákazníka se stalo, že sledoval hodně frekvenci využití userů, uživatelů, ale zapomněl na toho buyera. Totiž ve firmě byl jako manažer, který jednou za 6 měsíců nebo jednou za rok se podíval do toho toolu, jakž tak se přihlásil, zjistil, že pro něho ta jako přidaná hodnota nulová a pak jako čornoval. Takže my jsme se zaměřili a bacha, a ještě jako ten buyer, my jsme tam přidali něco pro toho buyera, aby měl možnost s tím pracovat, aby i on se jako ponořil do toho toolu a měl nějakou frekvenci, nejen ty koncové uživatele. Takže to jako taky pomáhá s tou retencí. Tak a to jsme prošli asi dost strategií. Myslím si, že jedna zmínka, která byla jako ještě zajímavá z té strany, jako podívat se na ten CLTV jakoby po různých zemích. Mně se stalo jednoho klienta, že třeba jako investice do Ameriky si nikdy nevrátila, protože zjistili, že ten jako poměr jako nebyl dobrý a naopak jako byl ztrátový. Ty akviziční náklady na tom trhu byly tak vysoké, že se to jako nikdy nevyplatilo. Takže zase jako je fajn s tím ukazatelem pracovat nejen jako overall to číslo, ale mít, jako jak říkal Lukáš, po kanálech anebo i po zemích. Super. A mě by ještě zajímalo, ty jsi tam zmínil jako ten dvojitý pricing, to mě zaujalo. Já jsem to třeba jako klient vždycky jako říkal jsem si, jako když jsem se díval na nějaký nástroj, který má dvojitý pricing, tak mě to vždycky jako trošku odradilo, že jsem si říkal, bude to teď to perfektní řešení pro nás, nebo ne. Takže je to vlastně něco, co fungovalo jako pak pro toho klienta, to by mě zajímalo hodně. Zafungovalo to tak, že zrovna jsme se dostali k tomu zmíněnému 4násobnému jako nárostu průměrné ceny per account.
A hlavní ten jako dopad, že zákazníci vidí, že ta nabídka je pro něj. To není tak, že máme tady ceník pro chudé a ceník pro bohaté. To ne, jo, ale musíme jako jít přes ty jako zákaznické segmenty a pokud opravdu se liší, tak oni jsou rádi, že ta nabídka je pro něj a mluvíme jako jejich wordingem, jejich jako slovy, jim to rezonuje, máme nastavené parametry využití, které jsou jim na míru, protože když víme, že oni toho využívají jako ne 1000, ale pouze 100 měsíčně, tak tam nebudeme dávat jako nějaký zbytečné limity. A ono jako ve finále i stejný produkt jako lze upravit a jenom jako tím balíčkováním to rozdělit a tím zákazníkům to více rezonuje. Ale ty segmenty opravdu se musí jako od sebe jako lišit. A to je jakoby jeden ze způsobů, druhý ze způsobů, který jako dost řešíme jako s firmama, aby jsme ty balíčky postavili na základě zákaznických problémů. Jo, klasika dneska 99% B2B SaaS balíčku se jmenuje Start, Pro, Premium, Enterprise, to je jako klasika, jenže si představte, že přijdete do pizzerky a vidíte tam pizzu, které se jmenuje Start, Basic nebo Premium. Jo, jak si vyberete? Nevyberete si. Budete nucený číst ten obsah, co pro boha ta pizza obsahuje, to malinkaté písmo. A to děláte dneska se svýma zákazníky. Vy jich nutíte číst v tom ceníku, co teda ten balíček každý obsahuje, a pak je tam ten složitý wording a pak oni jsou ztrácený a neví a radí si zvolit to nejlevnější variantu. Takže je jednoduchá věc, že úprava wordingu těch balíčků tak, aby to zákazníkům rezonovalo, změny názvu a na základě problému, který jim ten balíček vyřeší. Ten balíček vám optimizuje proces, tenhle vám automatizuje proces a s tím balíčkem budete moci inovovat něco a najednou zákazníci tuší, co jim jako chceme prodat, protože jo, to je můj sen, jo, já jsem chtěl to automatizovat, dejte mi to. To jako může jako hodně zjednodušit. Super. A i vlastně s tím wordingem, jo, no to je vlastně jako takový messaging, jako pro ten pricing je taky jako hodně důležitý, jako to, co říkáš, zmíníš. A teď se dostaneme tady pár dotazů. Tomáš se ptá, vlastně testování cen děláš i přímo na webu, nějaký A/B test, kdy někdo bude mít vyšší nebo nižší cenu, to by mě taky zajímalo. Záleží jako na firmě, jsou jako různé metody, které máme jako v kapse, které vytahují podle té potřeby. První úroveň jako testování je kvalitativní testy se zákazníky. To je jako to nejjednodušší, co jako můžete udělat. Máte ceník, prototyp někde nakreslený, volám si se zákazníky, ukazuji jim to, říkám, zkuste se na to podívat, řekněte, jak tomu rozumíte. Najednou zjistím, že nějakým věcem třeba nerozumí, nebo prostě to vnímají nějak jinak. Jestli si vidím, že oni během několika vteřin si vybrali balíček, tak to znamená super, protože první číslo je konverze a potřebuji, aby to jako uměli vybrat, až potom jako následně s nimi jako řeším cenu. Třeba na začátku to cenu vůbec neukazuju, pak přibalím tu cenovku. Jo. Další level je testování jako průzkum a to jsem byl jako hodně překvapený, někdy se jako dávno, když jsem dělal první průzkum, my jsme poslali zákazníkům opravdu průzkum, my jsme poslali, říkáme, my připravujeme nové balíčky, podívejte se na to, zkuste vybrat, který by se vám líbil, my jsme z toho získali data. A když jsme nasazovali reálný ceník, tak ono to bylo skoro 1:1 na 10, to číslo se dělo. Takže překvapivé takové průzkumy můžu zafundovat. A další level je A/B test, kdy jako ano, taky, pokud chceme a jako ta změna není moc jako razantní, tak nasadíme A/B test a pustíme polovinu vzorku na jako starý ceník, polovinu nějaký novej a koukáme, jako co performuje líp. Ale nejčastěji opravdu ty změny jsou tak razantní a víme, že to přinese jako tak velký dopad, že to jako jdeme nasadit jako globál, úplně nový ceník, úplně nové balíčky. U toho je asi nutný říct, že jak si třeba dělat rohlík, že tam vlastně jako se strašně rychle A/B testuje, ale u nějakého produktu, kde máme jako 20 nových platících zákazníků, tak takový A/B test je na dlouhé lokte. Je to tak, pokud jako prodává obchodní tým, žádný A/B test neexistuje. Úplně jako uděláme jako nový ceník. Tam je naopak je to ta výhoda, protože ceník řekneme v PDF-ku, obchodák to probere jako s 10 zákazníky a máme zpětnou vazbu. To nám tak jako velice rychle po 10 zákaznicích víme, aha, oni
všichni tomu rozuměli, to jsem měl zkušenost velmi zákazník po 10 obchodech, všichni tomu rozuměli, nikdo neodmítnul ceník, najednou všem přišlo, že ta cena je férová a super. A už jako řešíme, jestli tam byly nějaké jako drobnosti. Takže tohleto jako pokud máte obchodní tým, tak můžete takhle to využít, otestovat nějakou verzi. Pokud to šle dobře, můžete zkusit na vyšší cenu a jít prostě za dalším vzorkem třeba jako s vyšší cenou. Mm-hmm. Tak ještě od Tomáše byl druhý dotaz, co se týče jako wordingu, tak tohleto jako je na kvalitativní rozhovor, aby jsme vytáhli se zákazníku ty texty. Pokud se to jedná o jednotlivé jako benefity, ptáme se zákazníku, jak to vůbec nazývají oni a testujeme to s nimi. Jo. Takže ve chvíli toho redesignu, změn, tak probíráme to komplet jako se zákazníky, aby jsme se vyvarili tomu, že tomu nerozumí. Opravdu ta jako paralýza existuje. My jsme před lety testovali jeden ceník, do kterého jsme přidali pouze jeden benefit navíc. A my jsme si říkali, no, my tam narveme do těch vyšších balíčků benefit navíc a oni ty zákazníci půjdou do vyšších balíčků. Opak byl pravda, nám totiž klesla konverze. Už lidi byli zmatení, oni tomu nerozuměli, to bylo pro ně komplikované a více zákazníků odcházelo. Takže pozor na to. Mm-hmm. Tak už se nám... Ještě Jan, jak vypočítat customer lifetime value při mladém produktu, kde dobře nepozná budoucí lifetime value. To by mě taky zajímalo, jestli máš na to nějaký hack. Hack nemám jiný než estimation, nebo se tomu říká jako guesstimation. Guesstimation je jako nejdůležitější si trefit jako řády a to už jako by dobrý. Takže zkusíte si vzít toho zákazníka, kolik jako na něm vyděláte měsíčně, ve vašem případě třeba, jo, a pronásobí to nějak jako životností, že minimálně vydrží s váma rok, maximálně třeba 3 roky, ale už jako 10 let ani ne. A tímhle s tím jako způsobem snažit se to odhadnout. Mm-hmm. Jo, tam do té rovnice, když si to vezmete, tak tam vstupuje jako churn rate, můžete jít jako přes churn rate a vzít si nějak jako industry average ve vašem odvětví a zkusit tam jako nahodit nějaký procenta, takže tohle to jako půjde, dáte tam třeba jako 2-3%, jo, a uvidíte, jak vám bude fungovat ten model. Super, má ještě někdo nějaký dotaz? Když tak ještě napište. A vypadá to, že ne, tak vlastně já děkuju strašně za účast, takovou hojnou, že jste všichni přišli a kdo by chtěl probrat svoje marketingové kanály na pravidelní báze, já jsem CMO sparring partner a budu se těšit za kohokoliv, kdo by mě zájem. Super, já taky moc děkuji, že jste se připojili, díky moc za dotazy, za sebe, pokud někoho zajímá oblast pricingu, balíčkování, dejte vědět, ozvěte se, můžeme to probrat. Díky moc a nashledanou, mějte se pěkně. Krásný den.